Takže čau, já jsem Harkville a dneska máme další video z Geogesteru a dneska už se teda opravdu fakt pokusíme o těch 20 strajků. Já jsem totiž zjistil takovou věc, že on to opravdu Geogester jako odstranil. Zkoušel jsem to jako v různých aplikacích, v různých jako z různých tutoriálů a tak. A jako pak jsem si schválně třeba stáhnul třeba jakoby Aimr a tak a ten normálně jakoby šel, jo, takže vlastně takže hold odstraním ten strajk, takže musíme doufat, že ho prostě nějak přidají. My si teda musíme dát normální strajk, ale kde je? To vypadá jako když dostane heli celý strajk úplně. Kam halo? Kam protože to vypadá jako... No to totiž jako vypadá, že oni už jako úplně odstranili strajk. Aha. To je divný, ne? Kdyby odstranili strajk, což jako nechápu, proč by to jakoby dělali, tak si myslím, že to bude jenom jakoby dočasně, nebo jako, že si jako řekli tady jo ne, je? No. No je. Co se to děje? OK, jako strike je, ale... OK, tohle bude Norsko. OK. Tohle bude asi Turecko. Jo. Je tady zase okrajích teďka jakoby... Víc takový střídavá čára, že tady není jakoby ta, jakoby, že na těch krajích ta přerušovaná. Což je v Norsku a Švédsku, takže by to mohlo být to dolní Švédsko, ale já si myslím, že ono to může být i v Dánsku, takže dáme Dánsku. Ne, ono to vlastně může být i v Holandsku a v Belgii, já jsem tupoun. Ale já nemůžu s tou mojí menší hrát, kam to je hrozný. OK, jsme v Evropě. Tak jako prvním dojmem to tady na mě působí jakoby tak nějak jako že Francie vibe. Což ale Benny bogaté nejsou to francouzský ukazatelé. No, jsou možná. Možná, že je to v Belgii, ale dáme France, dobrý. Jo, tak to je dánská architektura jako prase kam. Švédsko. No, oni to mají všechno takový dost podobný. No. Asi Německo. V Berlíně, no. Kámo, ale já s tou myší se můžu hrát, vole. Hmm.
To by mohlo být Nation. Možná mohla být Albánie, ale Řecko. Já mám blbý lokace, ale co to je tohle? Zase Řecko. Já mám blbý lokace, kámo, to je hrozný. Počkáme. Eswatini, a jo. Tak to mi dneska teda nejde. Tady asi budem sedět hodně dlouho, no, spíš víc dílů, protože fakt to vzdáme asi. Prostě v Dubaji, co to tak zkoumám, ty vole. Na mě to spíš působilo trošku jako to ty jako UNESCO, takže jsem hledal černý spolu. Takhle cenzury na mapách má teda hodně Německo, jo? Takže... Ale kámo, co s tou myslí mám, ty vole, ono je úplně s... Potřebuju novou myš, pak, protože ona už je jako... Tohle není Německo, ne? Tohle je to nějaký, nějaká Belgie, ne? Tak asi může. To je UK, ne? Nebo Irsko, já nevím. Takový zvláštní... Henry Rue, tak Francie. Jo, to je Francie, jo. Portugalská SPZ, tak snad. Český, anebo slovenský bolard, dobrý. Většinou to bývá Česko, to je asi v Japonsku, jo. Už určitě. Než jsem viděl auta, tak to bylo asi, když jsem viděl auta, tak to je určitě. Tak to je buď to Indonésie, anebo Malajzia, ta bílá, černá, to je, jo. To jste neviděli, to je Malajzie. To je, vole, no tak to je Rumunsko vibe, ty vole, ale to, ale totální. Ale ona to může bohužel být i Ukrajina právě, no, to je... Teoreticky Chorvatsko by to mohlo být, ale tady to je... To bude pokud je Ukrajina nebo Rumunsko, možná Rusko by to mohlo být. Já vím, že tam byl ukazatel, ale to bylo stejně jakoby maličký, to bych stejně napřed... Já mám 6 strajků, kde jsem to vzal, kde jsem to nabral. A to bude asi Rumunsko. No jo, no. Jo, dobrý, Albánie. Snad to není Černá hora, ale... Ne. Tak to bude... To vypadá australský, počkej. No jo, to jsou australský borc. Australský patníky, no jistě. Kolumbia, no tak to není v Kolumbii ani náhodou tohle. V Evropě někdy, tak možná ve Španělsku. Krombašer, ty vole. To není, to je tady napsáno, ale německy, ale z toho to jako vůbec nemám jako německý vibe třeba. Myslím, taková Francie, Španělsko, no. Kat. Moment. No to je vole. I když... To je toto přečtem, kámo, fakt. Ale i když, jo, už to možná vypadá německy. Je to Německo, takže je to Berlin, je to Berlin. Mám staré 10. Za 10 minut. O ne.
To může být i v Austrálii tam, protože buď to bude Skandinávie, ale mně se tenhle les docela heavy evropský. To bude podle mě buď to jakoby Kanada, asi jo, protože tohle už moc nevypadá australsky teda. Podle mě, no je jaký, jako je tady Generation 2, to je ve Finsku se mi zdá, takže. Jo, ale tady je žlutá značka, to je asi Finsko tohle. Kurva, tyhle dva státy mě serou, tyhle. Ne, jakoby oni jsou, tady co je Austrálie. Oni jsou jakoby v pohodě, ale jako v normálních lokací, vole. Jako na dit sto, vole, jako co to je, ty vole. A to je Norsko. Dítě, já jsem v týhle lokaci už byl. To za prvý. Nechápu, jak to, že jsem už tady cítil tu lokaci. Mohl bejt, to je jako otázka. O, ne, ty Balkán, je Srbsko nějaký, klidně i Rumunsko, to může být Chorvatsko, Slovinsko i možná. Vypadá to nejvíc srbsky. O, má to tady tu jako SPZku s tím, jako s tím evropským obdélníkem, což má málo chorvatských aut. Samozřejmě nějaký můžou, ale tohle celkově moc chorvatské, jako ne. Jako teoreticky by to mohlo být i v Česku, ale tohle asi ne. To není český tady to. Ale hlavně to Street View je zas tak pomalý, tam nikam nedojedeš. Tak budu muset z jednoho názvu ty hesnice, pokud to tam vůbec jako poznat stát, no, tak to je challenge. Spíš poznat řeč, takže když tam bude azbuka, dávám Srbsko. Tak jo. Bulharsko ještě. Kámo, to je nefér. To je nefér tohle. To je zabojovicu, brady. Filip, tak to vůbec teda. Já celkově moc Filipín jako neumím, no díky, vole, to je lokace, no to by klidně ty Filipíny mohly být, ale to bude spíš Tajsko nějaký, nebo nějaká takováhle blbost zase. Tohle na mě působí belgicky, francouzsky, to asi je, víš, fízle, neotravuj, háj, po tobě, aha, to je Itálie, oh my god. Ne, tak to bylo jenom italský auto ve Švýcarsku. Děkujeme pěkně. Děkujeme pěkně, posílám klíčenku. No, tak to je UK, no, to je Generation. 2, 1, já jsem to moc nevyznám těch generations, ale to je, jo ne, jsem si, to by, jo, to by nějakou způsobem. Podle ukazatelů ne, vidím ukazatel a vím, jako, ne, já se bojím, že to bude Gaborone. Jo, Eswatini dokonce. Jako Jar Botswanu a Eswatini jako
ve městě od sebe těžko, jakoby, jakoby Sorsan bude buď to maďarský, nebo turecký, tak zkusíme maďarský. Španělský. To tam. OK. Švédsko nějaký, nebo Dánsko. Dobrý. USA. Hej, ale s tím do mě nesarte, to je ty dva státy, to je hrozný. Jak to od sebe, jak mám rozpoznat, jo. To je hrozný. No, tak... Co zle bude, zase... Buď je to teda Francie, UK, nebo... Irsko. Takže Francie asi, hádám, ty. Zase Asie, ale to je blbý. Mám rád Asii, ale tohle bude asi Tajsko, ne? Ježiš, to je DR, tyhle, to je Dominikánská republika, tyhle. Nebejt auta, tak já bych to třeba vůbec nepoznal. To víme, samozřejmě, to je Singapur, tyhle, to je jasný. Ale ta myš je fakt příšerná, jako s tím se hledá hrát, to je hrozný. No, tohle už bude trochu horší, OK? Right. To je někdy... USA, nebo asi jo? Neuvěřitelné, ale to není v Kanadě. Tak, teď mám druhý vánoc. OK. Jo, ne, to je Generation 4, naopak. Nebo, tam to je nízko, to je asi Generation 2 a to vejš, což je asi tohle se zdá. Generation 4, jo. Tady s tou vlastně kamerou v tom stínu je Generation 4. No jistě. Tak to jediné, že bych tady našel vlastně jediný, co vím, ukazatel USA. Ten taxík je černý, což si to úplně... Aha, on je to v UK, tak to řeknu rovnou, ne? Ale počkej. Pane Spezecku, nevidím. Bílá, ale byl to, ale byla to Spezecka UK, protože... Tak mi řekni, jak vypadá Spezecka Irska, ty vole. To je za lokace, ale... Já nevím, kde jmenuji. Irsko zase. Myslím, že by to mohlo být docela jednoduchý, ale jak vidím, tak fakt ne, jako. To je hrozný. Šula. Co to zase je, ty vole? Jo, dobrý. Je v Kanadě asi. Zéland, vole, jo, dobrý. Tak střídavá je Finsko. Ne, střídavá je Švédsko. No, tak... Tohle... Tohle je zase úchvatné, teda, tato lokace.
Kde to zase je, pane bože? To je střídavá zase. Tohle přece... To může být Švédsko, ne? To je divný. Jakoby... Ten jich Švédsko by to jako... No ne, to je spíš Belgie nějaká. Spíš Belgie, ale co to je zase za lokaci, to nemyslej vážně. A tady jsou ty červený baráky, vole, to je Švédsko asi. Pirve je, no to může být zrovna, zrovna obouma řečma. Dokud tam není A s kroužkem, tak odsud nejdu, vole, stojí stýl, to kase. Nebo A s dvoma tečkama. Aha, aby to nakonec, protože žlutá je zase jako v Norsku, tak aby to zase nebylo Norsko, ale to možná dává větší smysl. Norsko, upřímně, ty baráky, no, ty jsou v obou státech stejný, to asi ne, ale... No ale tak, tady to je švédština, to vím, to je švédština. Je... O, jo, aha, no tak, tady stop, teď škrtlí, o, to je v norštině. To jo, už to je Řím, ne? Je. Sofie, kousek. Těsně. No jo, tak to je typický Berlín, ale typický. No tak Hamburg, když to je stejný. O ne, to je Malajzie nebo Indonésie. Bílá, černá, bílá, černá, bílá, černá. Bílá teda ještě. Dobrý záchrana. O, tak tady máme Botswanu, no, tak to je zajímavé. Ne, černý auto, kurva. No, tak to je v Argentině zase, no, to je komplikovaný, kámo, to je komplikovaný. Ne, vlastně, jakoby, není to v podstatě komplikovaný. Ježiš, to jsou italský bolers, ne, jo, to jsou italský bolers, jo. Já si zapamatoval italský bolers, no, tak to je neuvěřitelný, ty vole. Ježiš, ne, co to je? Ježišmarja, to co mi to dávají, pane bože. Tak to je hrozný. To je taky nějaký Rumunsko, ne, třeba. A nebo je to jako fáze, ty lidi vypadají dost azijsky, no. Nebo bod. To taky nějaký Portugalsko, nebo spíš Jižní Amerika, no. Hlavně musím někam dojet. Ale to Street View je hrozně pomalý, na tom se nedá jet, to je hrozný. OK, jsme v Jižní Americe, což když je tady bílý auto a anténa. Tak buď to bude Mexiko, nebo to bude Brazílie. Z tohohle portugalštinu nepoznám. Z toho nepoznám. Jako asi Brazílie není tak jako pouštní, jo. Ale... Ale jsou tady jsou tady koně a ty týpci vypadají jako kovbojové, tak asi jo. Ty prosím, tady co je ten play? Teď nebo nikdy. Ale ne. Tak jsme v USA. Nebo jsme opět v Mexiku. No jsme zase v Mexiku. Ekvádor. Tohle není Ekvádor. Když tady co jsou jakoby ekvádorský jako ukazatel. Ale řekni mi, kde v Ekvádoru takový jde slunce. To je zvláštní zase.
tam nikde. Tam jsou hory. Tady nikde. Není žádná hora, vole. Ekvádor a malá... teda. Ekvádor a malá vida, no. To je výrobce benzínu, že jo? No, to je nějaký. Spanish Ecuador. No, no jo, no, ale já potřebuji vědět, jakoby, co to je, že jo? Ale tohle přece není Ekvádor, to je díl v Chile. A je tady chilská vlajka, tak já nevím. Ale teď ta anténa tu vůbec není typický auto Chile. Co to je za místo? Kámo, proč musím tohle dostat zrovna já, pane bože? No Chile, tohle, to není rozhodně. Hej, to je Mexiko, ti říká. Puente de la Seca je typická španělština, no. Já to risknu. To nemůže být v Ekvádoru tohle, ale to mi neříkej. Tohle nemůže být v Ekvádoru. To vůbec, to ani trošku. Fakt ne, jako, jo, tak tohle je snad francouzština. Teďka musíme speedrun je, ty vole, ale s tou mojí myší to prostě nejde, vole. Rusko. Hergot, no. Jo, Norsko, dobrý, počkej, snad jo, jo, asi jo, jo. Je to velká pravděpodobnost, no tak tohle, ty vole, to je Tunisko. Výborně, o ne, zase Dimension 2. Kde mají si jít těch států Dimension 2, to je botav. To je Švédsko, vole. A mám do... Nebo Finsko, a tím Švédsko. A já mám dost, ty vole. Ty vole, to Skandinávie, buba. OK, tady je italský kamion, ale italský kamion panu neznamená vůbec nic. A teď tohle jsou na Itálii hrozně velký auta. No tak ne, no. To je Uruguay, ne. Uruguay nebo Argentina, no, ale... Argentina. Kurva. Já nevím, proč jsem tu Uruguay nedal. Jsem prostě debil, no. Žlutý SPZ-ky, to bude Kolumbie. No jo, no, tak tady to auto, to máme kde vlastně? To je filipínský auto, ne? Samozřejmě. Jo, já jsem od Filipíny. O ne, o ne. Dobrý. Dobře to dopadlo. O ne, střídala. Švédsko. Starter to by mohlo být. Strabenschaden, no tak asi to je Berlín, no. Zase ten Hamburg. A to je, to jsou přece, tady jsou Bolz. Ježi, to jsou italský Bolz, no jo, no. Sice tady z toho, tady z ty červeno-žlutý ukazatelé jsou hodně divný, ale... Ty teda jsou hodně divný, no, to musím říct, ale... Ty vole.
ale Itálie v geogesu celkově je docela těžká. Jsem dement. Jako mě to jakoby napadlo, jo, ale já jsem si vůbec jako to mi jenom tak jako to bliklo v hlavě, že když to je jako fuk kopcí, že to často bývá San Marino, ale jako Brazílie, Chile, jo, tohle. Ta blbá lokace, protože to bylo stejný, co dělal člověk. Hej, ale ta myš, ne, já vole, nevíde geogeser, dokud nebudu já mít normální myš. Protože tady ta myš je kříšerná. Lithuania. Kámo, to není fér, dneska už mě to... Už mě to nemá rádo, že mi to sem dává furt tady ty debilní lokace, kámo, to je hrozný. Vajanského nábřeží. Tak to bychom uměli, no. Tohle bychom taky uměli, no. Ale dobrý, no. Fajn, dál. Ještě, no vole. Co to je zase tohle? Oh. Tak to je krásná italština, ale... Seča. Seča to už nezní moc italsky, no. Ale musí. Jako ono to klidně může být Chorvatsko, protože to jakoby jsme zdělali, že to byly jako jenom nějaký jako názvy. Ale tady ty rybářské jakoby farmy, nebo jak se tomu říká, jsou v obou státech. Come on! A tam byla ze začátku ta nízka, takže já dávám Itálii. Ale no tak, to je kousek. Kámo, mě se tam jich prostě zasekne. To je hrozný. Ne. Tak tohle by jako... Nevím, to se bylo například, mohlo být třeba Norsko, a to asi ne. Ach, to je ten se Skandinávie, blbá. Tak to je auto Chile, ale úplně nádherný. Ale... Ale to v Peru, kámo, já nevím. Tajština, dobrý. Ale strčte si tu Jižní Ameriku někam, už jste otravný. Já spíš v Brazílii, ale dobrý, je to Mexiko, neuvěřitelné. Nechápem, co se to tu právě děje. Dneska jsme ještě jako nebyli v Brazílii, což je zajímavý. To je Itálie, jo, jo. Ještě tam mám italskou vlajku, italský SPZ a já to dělám podle zadní části dopravy z značky. Ale to může být úplně kdekoliv na světě tohle. Tyhle lokace na pláži bývají často v Kostarice, ale tohle fakt jako není Kostarika. Jako to vypadá docela jako USA, jako jo. Asi jo, to je tady typický Američan, on to byl Yucatán, ty jo. Takhle asi ne, ale asi bych chtěl, že je to Rusko. A Rusko jsem snad byl taky, jenom o druhý teďka ne.
V Ghaně jsem taky poprvé, ty jo, to je zajímavý. To je nějaká, nějaký, ty vole. To byl nějaký Irsko, nevím. Že jsem to v ní nenechal. Jsem tam ještě spal Anglii do toho. Nebo Velkou Británii. Hodně motorek, rovná se Vietnam a vietnamština, rovná se Vietnam a kde je bílá a modrá, asi v Brazílii, protože target. O tom mi nikdy nikdo neřekl, že v Argentině je bílá a je bílá a modrá. Já tady dostám strašně málo státy, který poznáš podle auta, to je hrozný. Od kdy mají ty červený auta už v Estonsku, ty vole. Des jako španělština, ale já si to v ní nenechám. Mexiko, ne. Kam, ale tam ještě hrozně. Víš, to je Asie, to je indonéština, ty vole. Poznám už i indonéštinu, ty jo, tak to je zajímavý. Nepřerušovaný čar je Finsko, no. Ale nevím, no, jo, Lituania, no, jak to mě vůbec nenapadlo. Je, Argentina. Ježiš, to byla chyba, podle pana Bože. Ježišmarja, taky tam myš, to je hrozný fakt. Zase to je stát. Ještě v Lotyšsku jsem nebyl. Ale já ty lokace, ale dneska jako dostávám příšerný, no. To mám fakt smůlu, vole, ono mi to prostě furt dává, prostě tam dom evropský les, to je hrozný. Uganda, konečně nějaká Afrika, víc Afriky, kámo. Víc Afriky, no, vole. Zase v Ugandě nebyl asfalt, vole, jako mít v Ugandě asfalt, to je jako což je neuvěřitelný, ježiš. Ale ne, to je jako mohlo být Tajsko, no, ale co oni se zase vyspomenou, jo, tak tady to je, tady ta tajština. Aha, no tak ne, ale tady jsme, to je Senegal, dobrý. No, takovýhle lokace mi dávají furt. Protože to je easy, no jistě. Takovýhle mi sem dávají, když tím jsem spíš nějaký hrozný myš, blbá. Ty vole, já to video ukončím, ne kvůli tomu, že bych to nechtěl dát, ale kvůli tý myši, protože s tím se fakt... S tím se fakt jako nedá hrát, to je příšerná myš, hej, to je hrozný. Ser, tam dom Evropa, ty jo. Ta myš je hrozná. Litva nebo Lotyš. Asfalt je spíš Lotyšsko, no. Litva.